Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z naší série ze hry Forza Horizon 4. Ale ok, dáme si tady nějaký ten závod. Omezení, to musí být na C-čku. Tak to je trošku zrada. Klasická rally auta, ono to musí být na C-čku. Ok, to nám trošičku komplikuje plány. Tak to musíme ho zhoršit, to je smůla. Musíme to zhoršit na C-čko, jaká smůla. Zhoršíme brzdy a necháme motor. Ideální. Nebojte, já to pak zase vrátím. Já dám základní kola, odendám turbo, jo, ono tam bylo už od základu, tak to nevadí, no to bude muset, ale počkej, ale to nestačí ani náhodou, my musíme dát i základní motor, to jinak nebude stačit, to se za chvilku se dostane na to Dčko hrozně rychle totiž, nebo na Bčko teda respektive, tak to ne, hele, já to nebudu vůbec vylepšovat výkon, já bych radši vylepšil tu ovladatelnost upřímně, tak počkej, mrknem, buď tam dát ty rally disky, počkej, rally disky tam pořád mám nebo ne? Jo, ty tam pořád mám. Jinak by to mělo ještě hodně mít. A tyhle věci tam taky jsou, aha, tak tyhle věci už tam jsou, ty tam zůstaly, jenom ten motor, jako, no tak to jsme v pohodě, tak to můžeme vylepšit motor, tyhle věci všechny mám vylepšený totiž už. Jinak by to mělo to, všechno má být C, já vím, že to má být C, ale já jsem chtěl právě, aby to bylo jako, že co, aby jsme zbytečně tam nedali jenom přebusněný motor a bylo to tak nějak vyrovnaný, víte co. Nesmí to být Bčko totiž. No, to stačí, takhle to je v pohodě. Namontovat, jasně. Jsme se mohli uložit ty konfigurace teoreticky, ale to nevadí. Super, ale takže teď to bude trochu méně výkonný. Skvěle, kolik to teď pojede, aspoň to bude líp ovladatelný, tam to bylo opravdu už hodně jako. Teď to bude takový vyrovnanější i celkově. Celkem hodně méně výkonný. Ale tak může se to krásně ovládat. Což je zase pozitivní na tom, no. Vidíte, tak se krásně ovládá skoro. Já si možná na ten gamepad dám i ten venkovní pohled, protože jako by s volantem mi to přišlo divný mít venkovní pohled, ale s tím gamepadem celkem už je to v pohodě. Lol, drift takhle, sice to je čtyřkolka. To jsem tam nechal daný, jako že to je jako čtyřkolka. Šťastná náhoda, jak mám na šťastná náhoda, to je přece skill, že jo. To je jasný, ne. Ale však se to s tím, s tou čtyřkolkou snadno ještě srovná potom. Si se máme ABSko a všechno. A stabilizace. Každopádně. Hele, dáme si tady nějaký ten závod konečně, yes. Teď už by nás to mělo pustit na ten závod v pořádku, hádám. Auto je kompletně připravený na závod samozřejmě. Doufám, že to teda opravdu patří do té kategorie, ale myslím, že jo. Jsme do toho dali docela nemalý peníze. Ale to vůbec nevadí, myslím si, že peníze tam opravdu řešit nemusíme. A no, brzy to nemá tak hrozný. Kamo, je dobrý, to bylo koupit auto, já jsem se řekl, že tam jsme jako, že záhadně nějaký auto měli. Jsem si říkal, to vypadá úplně jako základ. No dobrý, takhle ze strany jsou vidět ty brzdy, že asi nejsou úplně původní. Co tady máme za obtížnost těch spoluhráčů? Nadprůměr. Oni tam psali, že když expert dáme, že to bude nějaký neporazitelný, ty vole, kolik to je. Tak to zase jako ne. Počkej, bez uložení. Hele, pamatujeme si, že jsme měli nastaveno na nadprůměr, jo. Dám si expert, protože za to bylo zatočení kolem, myslím. A asi to dopadne katastrofálně, ale zkusím to. To jsem teda zvědavý. Jako moduje obtížnosti takhle nahoru není asi úplně dobrý, ale na to zkusím třeba díky tomu, že hrajeme s gamepadem, tak to bude v pohodě. Protože s tím volantem je to přece jenom opravdu těžší. Tak třeba to vychytáme nějak záhadně. Nevím, jak o kolik moc jedou jako líp, když to je takhle o dvě úrovně vlastně vejš. No to se zjistí konec konců. Ale jako říkám, nechci to teda zakliknout, ale předpokládám, že s tím gamepadem to bude asi o dost jednodušší než právě s tím volantem. Tak je bacha na to, ty vole. Ale ten první nám celkem ujíždí, to jako jo. Ale my ho jako doženem nějak, snad. Pět kol a jo, on je to na pět kol, ty vole, teď jsem super. Já se nemůžu skoro dívat do chatu, protože jsem tam teďka úplně blbě sklouzl, mohl jsem dát sice zpět, ale tak musíme ho dojet. Na pět kol jsme, myslím, závody tady ještě nejeli. Většinou to máme na tři kola, myslím, že. Ty vole, on je úplně stejně rychle jak my. Máme jedinou šanci ho porazit jako takhle v těchhle těch, ty vole, tak to ne, vole. Doufám, že se to neminul. Myslím, že ne. Ale velice natěsno jako.
to měl opravdu na mále. Já si myslím, že i pro vás je to zajímavější, když se na to díváte, že když vidíte venkovní pohled, než když máte ten vnitřní pohled. Ty vole, kamo, jestli se to počítalo, tak to bylo velice natěsno teda. Yes, yes, yes. Tak teď nepokazit nějakou zatáčku. Ať ho můžeme dojet takhle. Dobrý. Vychytaný celkem předjetí, ale nesmíme ho nechat před sebe ještě nějak dojet. Což bude asi celkem problém. Ale teoreticky by se to mohlo vychytat. Co to jde na to, že to je C? Jako jo, no, ono to Cčko není úplně, že by to bylo nějaký strašně málo výkonný. Já nevím, jaký auto s tím základním výkonem má C. Můžeme se pak podívat, abychom věděli, s čím to tak porovnávat, jakoby ten výkon toho. Ale tak jako pořád je to výkonnější, než to bylo určitě původně, což teda je pravda, že původně jsme s tím ani nejeli, jakoby s tím původním výkonem. Takže s tím to taky srovnávat nemůžeme. Ale je hustý, že se to může dostat až na tu S2, jako no. Se mi líbí, že opravdu i ty auta, které jsou prostě fakt jako normálně úplně pomalý, takže tady úplně potuníte. Dáte tam třeba jiný motor, uděláte z toho čtyřkolku, já nevím co všechno. Tak opravdu na ferovku tady máte prostě úplně brutální auto z toho, který teda dost často pak není úplně dobře ovladatelný. Jako když to je třeba nějaký starší auto, který takhle předěláte. Když tam vylepšíte tu ovladatelnost, tak prostě když porovnáme třeba, když jsme měli vytuněnou N3 starou na S2, tak to absolutně nemělo ovladatelnosti na nějaký auto, který je normálně na té S2, takže třeba výkonem v pohodě, klidně jako bychom předjeli, já nevím, Pagani Zondu, já nevím co všechno, ale když jdem s tou Pagani Zondou, tak ty kráso, to je jako wow potom. Protože ta Pagani Zonda je prostě milionkrát líp ovladatelná, no. A je to velice znát. Dobrý, teď jsem tam možná trošku postratil, no, uvidíme. Jako držej se nás dost. To jako bez zesporu. Třeba teď jsem tam možná zbrzdil moc, no, uvidíme. Teď to tady nebylo úplně vychytaný, ale... No, dejme tomu. Mě zajímala ta obtížnost neporazitelný, ale to bychom už asi vůbec nedali, nebo netuším, ale... Prý veledrift, no to teda nevím, ale okej. Okay. Ale na to, že to je obtížnost expert, tak momentálně celkem jako dobrý, ale... Ne, já to nechci zakřiknout, ty krásy. Víc nás tady teď koukám dojíždí, nebo koukám, spíš slyším, že nás dojíždí. Tenhle nás dojíždí a jestli nás bude chtít vyhodit, tak se velice naštu. Takže žádný takový. To radši rozpádíme pořádně tady. Doufám, že jsme to zase... Kamu, my jsme to objeli. Sice natěsno, ale objeli, no. Možná jsme teď už teď tam udělali i to líp, že jsme tam předtím až moc brzdili. To vždycky dělám úplně natěsno, ale ono, když to pak nevíde, jako ušetříte tam čas, když to dáte natěsno, ale když to neodhadnete, tak je to celkem problém potom, no. Mohl se dát tam i vypnout to vracení času, ale potom bychom museli jezdit pořád znova a znova, nebo bychom tam... Co? Kamu, what the f... To ani náhodou. To, co tady zkoušíte na mě teda. To nevím, jak se jim povedlo, ale docela mě to jako překvapilo až naštvalo. To si nenecháme jako takhle vzít to první místo. To ani náhodou. Potřebuji vyhrát jako. Já chápu, že vy asi taky, ale já určitě víc, že? No. Blížíme se. Super. Povedlo se. Ha, ha, ha. Tak dobrý, tak dobrý. Nezas ten tanec, ty krása. Wow, už skoro 4 mega, ty krása. To se dá celkem. Hele, to už budeme na tom tom, to už máme získanýho vlivu dost určitě. Ty krása. 28. úroveň. Ramp over wagon. Kamo, další ram? Not bad, but I already have a list of potential qualifiers for the next round. You wouldn't want them to get there before you, would you? Ale prosím tě, nenervuj nás. Tak co dostaneme tentokrát? No super. Běžné růžové s přeskou boty. Jsem velice nadšen. Jako vždycky. Listen up. A 65 wild horse blazed across the USA. Follow its trail at Viking Bay. And while most of you are riddle solving and treasure hunting, some of you have made the cut and booked a date with the Island Conqueror round 3. Good luck. While I'm here, you should probably know that I've asked Rob Glenn if he'd like to bring Drift Club to Fortune Island too. Oi, oi, oi. He asked if he could bring a few friends, which in Rob's case, I assume means cars. Počkej, o čem, že se to mluvilo, nějaká zátoka? Tady je zátok trošku víc, ale hádám, že tady bude někde popis té zátoky, že se tak jmenuje. Viking Bay, tady. Zátoka Vikingů. Tak tam pojedeme a uvidíme, co se bude dít. To je kousíček od nás, koukám. To je náhoda.
to je náhodička takhle blízko? Číslo tvého koně je 65. Jakože musíme tam jít s autem. Kámo, doufám, že to není, že, že tam musíme jít s autem, který má přesně 60, který má přesně 65 koní, to doufám. To bychom asi úplně nesplňovali. A třeba to taky myšlený. Je to jako možný, co já vím, že jo. To musím podívat ještě jednou tam na to. Co to, kámo? No cars tam, nebo co to mělo znamenat. Ehem, tak jakože na místě jsme. Cože? Aha. Tak to nevím, jestli úplně splníme. Zrovna s tímhle autem teda. Jakože ne, že by to bylo auto, tohle auto bylo špatný, to vůbec, ale... Ale možná teoreticky bychom mohli. Co? OK. To v plánu nebylo. Asi hádám, že to máme přeletět někde jinde. Přes vodu to asi nepůjde, co? Jeď ty svině, OK, tak to asi není dobrá taktika. Kámo, my jsme docela blízko, ale počkej, počkej. My to zvládneme, jo, to jsem teda nečekal upřímně. OK. Teda nevím ještě ani, kolik máme tady hvězdy. Aha, OK. Tak to už tak pozitivní není, ale tak zkusil jsem to. Opravdu je to rok výroby 65, jo. Že tam máme mít, jo. Já se podívám teda na festival, jestli máme nějaký auto z roku 65. Třeba nějaký vydražíme, prostě jenom všechny auta z roku 65. Tak, co máme za auta? Já to dám seřadit podle roku. Kolik má to asi nebude, kam, kdyby to bylo zrovna 65, tak by to bylo hustý, ale se obávám, že asi není moc pravděpodobný. Jo, to, kamo, ono to je 65. Počkej, what? Ono to je fakt 65, počkej. To si děláš srandu, kámo, tak jsem se nemusel vůbec jezdit. Tak to mě velice překvapilo. Tak to je hodně cool. Tak to, tak hádám, že to tak možná mysleli přesně, že to takhle budeme dělat. Ale cože to tam musíme udělat? Zátoka vikingů, šlápni na to a leď. Číslo tvého koně 65. Šlápni na to a leď? To opravdu sedí na toto? Na ten event, co jsme tam dělali teďkon? No, tak to nevím teda. Uvidíme. Tak teoreticky by šlo vytunit to, toho miniho. Aby to bylo jakože z roku 65, ale na S2. Abychom jakože líp letěli. Možná to musíme třeba udělat na 3 hvězdy nebo něco takového. Super, vole. A já se jdu zrovna dívat tady. Ale třeba to je někde jinde, třeba to vůbec nesouvisí s tímhle eventem, ale ono to je dost pravděpodobný, jako. Není tady někde něco ještě? Jakože tady nepovedlo se. Fa. Třeba stačí skočit sem do té zátoky. No to není úplně dostatečný asi, hádám. Ale tak já zkusím to. Tam ještě dojde takhle, a když tak si to vytuníme ještě na S2 jednou zpátky, ale to bych udělal spíš až potom, co doděláme tam ty závody, co máme rozjetý, abych to nemusel potom znova tunit. No i když ono by se to dalo uložit jako předvolba, bylo by to v pohodě jako. No to můžeme klidně udělat. Vidět, co vy se máte proletět tady, počkej, ale tady to teda nějak nevychází úplně. Třeba to máme splněno na 3 hvězdy tohle. No, máme sice nový rekord, ale pořád to není úplně dobrý. 2 sekundy zbývají na, oh, 2 sekundy jsou celkem dost ještě. Je popadá, že vpravo a proletě skyň, tak to musím zkusit. Tak to počkej, asi jsem dám checkpoint. Tak dojedem a uvidíme. Je to vůbec nesouvisí s tímhle, tak tím pádem se to nemusím. OK. Chudák auto, jsme ho trošku omlátili, střecha to přežila záhadně, už tady máme SPZ-ku. Tak dobrý, můžeme na bankovník nějakou loupež tady, tak to je v pohodě. Už nás nikdo nezastaví. Takže teoreticky, když sem přijedem takhle, zastavíme, otočíme to, pojedem tudy, tak tady, že by měla být nějaká jeskyně, jo. Tak to jsem teda zvědavej. Pojď startem nejeď doleva na louku, ale pokračovat po pláži. A musíme projet tím startem? Nebo to jako, tam můžeme jen tak random? Jo, že musíme tím startem, jo. Teda hádám, že ano, je na to, že musíme tím startem. OK, tak já to zkusím. Jo, a na pláži po levé straně bude jasně. Jo, takhle. No tak to jsem teda velice zvědavý. Čekaj, já se trošku rozjedu ještě. Trošku to vycouvám. Yes. Tenhle ví třeba, tenhle týpek. Jede tam doprava taky, takhle. Čekaj, já jdu rychle za ním, on bude vědět určitě, můžeme ho následovat. No to je fakt jeskyně. Doha, je to nás pomalilo určitě. Tak to je hustý. Dělej. No tak to si... Tak to ne, vol. Zkus se odjet doprava na ten ostrov. Jakože tou pravou stranou. Jsme měli tou druhou stranou. Tak to počkat, tak musíme zkusit ještě. My vyjedeme odsaď a my musíme jakože jet tady... Tam doprava, na tuhle stranu. Jestli to chápu dobře.
Asi jo. Tak to zkusíme. Ten má taky, koukám, auto, tam dělá úplně to samý samý určitě, protože má taky 65. určitě. Tak to je hustý. Teď děláme oba úplně to samý. Tak doufám, že nám nechybí výkon na to, že nepotřebujeme to, já se víc rozjedu. A je to nutný jako dát přímo na ty tři hvězdy, je to jakoby cílem, nebo cílem je tam projet to tam tudy nějakým konkrétním místem? Protože kdyby tam chyběl výkon, že by to museli dát na tři hvězdy, tak bych to vytunil na S2, my to máme na tom, na C-čku, že jo. Já jsem si jistý, že mám to na 3. Tak možná to musí být na 3, pak by bylo asi rozumnější to vytunit. Takže tady doprava to bude. Někde. Doufám, že to nebylo úplně tam doprava. Takže hádám, že tudy jako. Takhle. Snad. Tak teď zjistíme aspoň, kdo byl rychlejší. Byl jsem o trošku rychlejší než on, ale bohužel to stejně nestačí. Ale mám horší čas, než jsem měl předtím. Tak já to zkusím vytunit, hele. Já myslím, že to bude asi tím, nebo to minimálně můžu zkusit. Jo, uložit kombinaci dílů. OK, napíšu tam. Fufufu. C. OK. Já to zrovna, když už, tak to uložím taky. S2, tak originální název. Namontovat kombinaci dílů, myslím, že nás to nic stát nebude teďkon, protože to všechno vlastníme. To je teď trošku jiný výkon, no. Tak já si tady akorát nastavím, abychom trajali semka. To dopadne, ty krása. Lol. Ty bude, tak ty brzdy trošku zaostávají teďkon. Je to tak z toho Forda. To možná nemáme ještě, ale můžeme to ještě tak pak zkusit, případně ještě něco dalšího, ale jako hádám, že s tímhle by se to mohlo už povést. Protože teď je to o 300% rychlejší. Kamu, jak je to úplně vytočený, aha. Jsem trošku nedomyslel tohle. OK. My, kdybych si tam najel líp, tak by to bylo možná lepší. Dobrý, to bude v pohodě. Teď pozor. Ty kráso. To rozráží úplně tu vodu teďkon. Už to hrabe jak něco. A teď dělej. Tak co? Jako asi jsme to vychytali dost, ale nevím, jestli ten na 3 už. Ne, že to není. Kolik zbývá? Jestli zbývá troška. Proč to nenapsalo, kolik zbývá, ale já jsem to jako čekal jako informaci celkem. A ono nám to nenapsalo, kolik... Jo, ono, proč jsme získali, jasně, proč jsme získali, počkej. Jo, tohle nechci teďkon. Vím, že to tam někdo to. Asi teďkon nám to tam bude psát ten čas, ale já doufám, že to. Že to už vychytáme na poprvé. Já to tam. Ty vole. Sam zkusím. Super. Sam zkusím líp najet teďkon ještě. Bych to víc dřív začal zatáčet doprava a mohlo by to být víc v pohodě. Uvidíme. Hezký otočka, jasně. Rumu skočíme tady takhle. Ideální. Ideální na začátek, tak. OK. Teď se pokusím to vzít rovnou tudy takhle. Dobrý, trošku nás pomalili asi kameny, ale to je v pohodě. To není nic tak brutálního, hádám. Ne, blbý skály tady. OK, takhle v pohodě. No, trošku jsme to zlepšili, ale nevím, jestli to stačí pořád. Kolik zbývá? 3 sekundy ještě, kámo, tak to s tím asi nedám, ty vole. To se spíš hráš na Vantu a věděl bys si mi nějaký doporučit na začátek 200 euro. Ale takhle z hlavy fakt nevím, ale jako vím, dost lidí říká, že ta Thrustmaster jsou docela dobrý, ale teď hledu momentálně na gamepadu. Tak to zkusil levou stranu teď, OK, můžeme to zkusit i tam. Teď jsem se tady nějak záhadně ztratil, kam to jedu, jedu teď nějak úplně na druhou stranu, nevadí. Otočka a teď to zkusíme ještě jednou, teď natrefit na start. Ne, ono se začíná smívat, to bude zase problém. Ne, to bude v pohodě určitě. Tyhle blbý. Dobrý, takhle. OK. Takže doleva, jo. OK, to zkusíme, uvidíme. Je fakt, že tady je ta voda opravdu kratší. No tak to asi ne. U nás to nějak moc to... Zkusím to trošku víc vychytat. Ne, vole. Žádný takový. Dělej. No, asi jsem to trošku zlepšil, ale ještě nám zbývají tak 2 vteřiny, podle mě. No, 2 vteřiny ještě.
Ale jako kdybych to tam možná ještě by se to možná dalo vychytat, ale není to úplně easy. Kdybych to mohl proskočit tou skálou, tak by to bylo úplně v pohodě. Ok, to jsem asi úplně nevychytal tady. Ty vole, teď to tam už netrefím. Ty vole, jsem to trefil. Ok, ale tohle je špatný, jak se... Čekaj, já to vychytám ještě jinak. To ještě vrátím. Já vím, to musíme projet přesně... Počkej. To musíme projet přesně mezi tím. To je úplně vypočítané, že když to projedeme tam mezi tím, tak to, tak to 100% dáme, nám to dá boost potom. Takový secret hack. Super, tak možná to úplně nefunguje. Jo, jsme to už urazili a nejlepší, že se to tam... Když jsme se to posunuli zpátky, že se to nenačetlo, kámo, co dělám? Dobrý, v pohodě, teď už to je v pohodě. No tak teď jsem to moc otočil, to už by nás to moc brzdilo. Sice vůbec nevidím, kam jdem. Ale někam to, někde to projde určitě. Ok, tak to asi ne takhle. To co jako bukinu, abychom projeli tou skálou úplně. Je tam nějaký ještě místo, který by to úplně vychytalo? To je blbost takhle, takhle to bude úplně špatný. A dělej. No tak to ne, to bude ještě horší než předtím podle mě. No jasně, to vůbec jsme... Ještě jinak to, úplně to vrátím, co to nejvíc půjde. Yes. Nepůjde to prostě takhle projet? Tak nic. Skála prej nic moc. Skala nám neuhne. To je divný. To úplně přeletěl nějak, to se asi nepovede. To asi nebude nejlepší taktika. Počkej, ono se to už nějak to, nebo cože? A já jsem nějak nepobral, ono to už nějak nepočítalo, nebo nebo cože? Jsem to jako vracel, ono to nějak už nepočítalo, nebo cože, cože? Ale já se podívám na jednu věc ještě. Půjdeme na festival. A zkusíme to vychytat ještě víc. Ale kandidáti na vylepšení. Seřadit. Podle roku. Lol, 1930 tady jenom tohle. Ale 60. leta jsou tyhle všechny. Jo, já vím, že tohle se dalo tunit fakt dobře. 70. Tohle se dalo fakt tunit hodně dobře. Mám pocit takovej, jestli se nepletu. To se mám pocit dostane dokonce na X-ku. O, tyhle to je top. Já to koupím jako nový teďkon, tentokrát výjimečně velmi. Velice výjimečně. A teď pozor na to. Teď to bude pořádný tuning. Takže, co tam můžeme nahradit? Ty vole. Já bych dal V10, to je jasný. Čili, a co kilowaty? To má ještě víc, to má na 50, ty vole, co myslíte? To má to 50 kW navíc, jo? To je ale 68, já jsem blbej. Já se na to nedíval vůbec, ty vole. OK. No tak jsem si to koupil, hele, tak já jsem se na to úplně zapomněl podívat, já jsem se prostě říkal, blíž 60, v pohodě. Nevadí, to jsem nějak nedomyslel. Tak jako můžeme vylepšit i tak, ale já jsem chtěl hlavně teďkon udělat tohle, já jsem na to úplně jak jako vůbec mi to nějak nedošlo teďko, nevadí. Ehem, je tady z 65. něco mezi těma dle? Nope. Dobře. Tak tím pádem dáme všechny auta. Kamu tohle, yes, ty vole, to dá. Nebo tohle no. Kamu, my tady máme vlastně tohodle z toho Mustanga na drifty. A to si myslím, že je úplně jestli dobrý nápad. Tohle na C-čku 507. Tak jako já hádám, že tohle to dá v pohodě. 2 miliony. Vole, to jsem teda úplně 8 milionů. Kamo, tak to zase do toho tolik dávat peněz jako nechci. To by se mi to auto muselo aspoň líbit nějak extrémně, aby do toho chtěl dát tolik peněz. A já se na to podívám, ale jestli třeba tady není. Jak se to jmenuje Dohaje? Shelby, jo, to je vlastně, Shelby je vlastně ten název vlastně první. No jo vlastně. No super. To je jediná aukce, až se končí za 20 hodin, tak to je evidentně fakt drahý auto a... No, tak za tolik úplně se mi do toho dávat těch peněz nechce teda. To je jako... No, tak zkusíme, ale když už jsme u těch aukcí, tak já to ještě udělám jinak. Hledat auto. Podle... dá se to podle roku? Nope. Tak nic. Takže, 65. rok. Kam nejlepší, jak jsou ta rozdíly úplně mezi těma autama všema. Jako porovnejte si tohle a porovnejte si tohle. Nebo respektive spíš tam to není ještě tak vidět, ale porovnejte si tohle. A třeba tohle, a nebo... Ještě už je 67, ale stejně, nebo tady, ty krása, no prostě ty auta vypadají. No tohle, ale to je takový jako tuning, který se to se nedá úplně toho tak brát, no. Takže to auto původní, ale...
Tak jako může Mustanga, jo. Tak já to zkusím asi s tím Mustangem prostě. TZ2 stojí 2,5 mega, no tak to asi. To asi je jasná volba. Já to zkusím. A budem doufat, že to projde. Tak další auto kupujem. Ale barvy výrobce, to je super. Kamo, ty vole, tak to si vle. To si koupím celkem rád, když se nad tím zamyslím. Ten drift Mustang, nevím, no. On si je spíš na ty drifty, jako to nebude, myslím si, úplně nějak extrémně rychlý. Já si stejně rád koupím tohle Mustanga, protože to je úplně pecka. Dívejte se na to. Prostě takový klasický Mustang. A já si stejně ho chci koupit, ale když se na něj tak dívám. To stojí asi 40 tisíc, to je v pohodě. Tuhle barvu nebo tuhle barvu? Tohle je docela pěkná. Asi mám tuhle barvu. Možná by byl někdy v aukci, ale co už. OK, ale pro dnešní let's play ze hry Forza Horizon 4 to bude všechno. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa. Pokud byste chtěli být informovaní o další naší tvorbě, tak rozhodně nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Doporučuji si určitě zapnout oznámení pomocí zvonečku vedle tlačítka odebírat, protože díky tomu vám neuniknou žádný další pokračování z Forza Horizon 4 a samozřejmě i z dalších dílů, ale respektive z dalších sérií a z dalších celkově her. Takže doporučuji určitě hodit oznámení, zapnout si oznámení. Nezapomeňte taky, že Forza Horizon 4 vychází téměř každý pátek. Budeme se snažit to vydávat v pátek, možná to někdy bude v sobotu, ale je to hlášené obecně celkově na pátek, takže v pátek se můžete těšit většinou na další pokračování. Dobře, takže rozhodně doporučuji hodit follow i na Twitch, protože tam jsem celkově živě streamoval nahrávání tohoto z toho videa a streamuji tam taky živě, takže doporučuji hodit follow i na Twitch. Dole v popisku videa dál máte odkaz i na můj YouTube live kanál, takže ten doporučuji taky sledovat, případně můj Instagram, kam doporučuji hodit taky follow, protože tam dávám různě fotky ze zákulisí, případně tam i sdílen třeba videa, když vyjdou a tak dále, takže doporučuji i tam sledovat, protože tam budete mít informace hned z první ruky. Dál máte v popisku videa odkaz třeba na Instant Gaming, kde si můžete za docela dobrou cenu koupit jak Forza Horizon 4, případně nějaký DLCčka a tak dále, takže doporučuji rozhodně sledovat, zároveň podpoříte další tvorbu, když si koupíte něco přes ten link. A dál máte v popisku videa odkaz třeba na náš oficiální e-shop, kde si můžete zakoupit náš merch. Já vám děkuji moc za sledování tohoto videa, uvidíme se zase příště a čau.